Čau a vítám vás u dalšího nového videa. Tohle bude video z Fortniteu a já vás u toho vítám. Dneska tady mám dva kamarády a jsou tu, je tady jeden nový a je to Fanda. Čau Fando. A Matyáše znáte. Ahoj. Matyáš se mluví přes telefon a dneska dáme squady s klukama a dejte like a odběr, jestli se vám to video bude líbit. A co bych tak ještě řekl? No, budeme hrát prostě squady, no. Doufám, že si užijete videjko. Tak jo. To je špatný. Ne, pokračujeme. Tak, kluci, kam budeme padat? Taky zasluž. Něco, kde přežijeme, 100%. Podle nějakou normální lokaci. Máte taky něco trošku akčního, víš? Přesně. Jdem ty. Ty týpeček. Teď pojďme vedle sebe do řady. Pojďme vedle sebe do řady. Vedle sebe do řady. Co řekneš, ne? Já jsem chtěla za Fandou. OK. Jinak lidi, jak se máte? Jsme se dlouho nenatočili žádný videjko, to je tak zdlouhavý. Víte, no. Už máme 18 odběratelů. Super. Jo, kámo, jsme mega netý. Je. Co máte? Já jdu takhle sem. Ne. Že máme teprve... Halo. Že máme teprve 18 odběratelů a to už máme kanál rok. No, ale zase jsme ho dlouho nenatáčeli, že jo? To je pravda. No, bylo falco. Jo. Tak je tak můžeme, no. Ale musíme natočit jiný videjko, aby to nebyl kopírán. Tak co, máte nějaký dívka? Ne, já mám jako dívka ne, ale teď teprve mám první českou a první zbraň. Reálně hoší, to není... Vy mrtví to tady, já? Tam nepadal ani decí. To už jsme rovnou mohli jít to Dirty, když jsem nepadal žádný týpek. Pokud se pojde nalutíme, lepší než úplně... Týpci. Můžu tam to baráku, já mám hrozně málo zbraní. Je docela tak, ale já jenom nemám. Jdem. Vrýho pomysle. Jsem úplně dolů. Sando, jinak tady v tom máš čili papričku. Hoši, kdo by chtěl Big Shot a míníčka, tak ať jde ke mně. Mám, tak pro každýho mám. Tak pojďte ke mně. Máťa si přišel dřív, tak dostane i Big Shield. Panda dostane akorát 2 míčka. Promiň. Já bych ti klidně dal i ten Big Shield.
Tady máš fandomníčka. Kam to se lek? Kluci, máme tady políkající hnusnou věc. Jo, to je boží. Všechno je to boží. Ale já nemám náboje. Sakra. Svídání. To se moc nepomůže. Tomu neubere ani nic. Máte to klopí. Počkej, to je po mně. Si říkám, pokud to měří ten bedínek. Tam já budu zase, kámo, nemám náboje. Berte ty mimino. Teď dostal ode mě hrozně. Já nemám náboje. Bacha. Já jdu resnou Matyho. Má extrémně málo. Já vím. No tak o týpkovi, kámo, tady fajtíme s takovým Já níbem. jsem do něj šel půlkou na blízko. Jo, bacha, bochne to. Nic se nevzal. Ale dostate auga. Nemáte nikdo náboje do... Asi to nikdo nebude mít. Pojďte ke mně. Fando. Nebo Maty, spíš. Jsem si mohl dát míčku. Ne. Já mám... Já nemám. Nemám vůbec nic. Super na mezině. Jo, týpci. Jo, pokud si dělá srandu. No, je to skvělé. A nemůžu. Já mám 34. Já nemám nic. Já nemám motor. Dojebal mě. My jsme neměli fajti s tím. Nám vůbec nic nezbylo. Ale Fando, radši uteč. Ne, já chtěli fajtit. To je stejně jedno. Hele, dole máš fialový spás, když tak. To nedá. To musel být mega vakar. To by musel mít zatím mega drive. Nevadí. Nevadí. Rodeo. Jo, mega dobrá. On to nestihl.
Kam? Chudá. To je chudá. A to je dobře. Takže vlastně litujem. Oni kdyby po nás nešli, tak lepší do Ultimata. A my neumřeme. Jo, můžem. Já za 4 nebo 5 her asi budu končit. Pojďte něco akčního. Třeba Lejsy. A nebo může mít něco akčního a Počkejte. na schopnosti. Ne, bez těch schopností, Matyáši. A na video je to schopnostama. Jsem zpět. Není, no. Já bych to nedával, nikam. Aby to bylo fér. Tam já za 4 týdny mám Silver Ironmana. Tora. A Halka. Ne, jenom Tora. Dobrý Matyáš. Cože? Já netryhardím. Ne, ani Jo. ne. Ani ne. V tom telefonu mega moc. Počkejte. Ando, dám ti radu, pořiď si těžší klávesnice. Pořiď si těžší klávesnici. Dobře. 5. Je tady vůbec někdo, kámo, nemám vůbec žádný štěstí. Hej, zdá se mi to, nebo jsme tady snad na té mapě sami první. Máťo, ještě zbývá 81 lidí proti Já ní. vím, ale nikoho nevidím sakra. Taky nikdo není vlezený. Hele, střely, tam někdo střílí. Rychle tam. Já slyšel jsem nějaký střelby. Od tam To to. byl panda. A to je od tamtud, ne? No, ale to bylo od tamtud. Týkci 2. A ne, tak to jsou henchmeni. To jsou henchmeni. To jsou ty henchmeni. To jsem byl já. Když jsem zabíjel ty henchmeny. Tady kam úplně takový ticho. No, letadlo, jdem k letadlu. Teď to jsou jenom boti.
A teď vím, jak Mateš ubral minus 58. Teď Matyáš mu to já. No, tak mě nezabune, no, jenom mě napně. Nemám vůbec. To řeknu, jak k ním naběhneš, jak to ukážu, toto. A tak on to vrsuje. Ražbí! To tam vrsuješ, more. Sejmete ty drony, sejmete. Spadlo něco. Jo, tady nejsou žádný drony. Asi jsem se... Jsme všechny sejmu. Co je to? To je ryba? No. 283, 44 a 5. 45, 32. Tak na to mě máte nejhůř. Dobrý. Tak rodík, já mám 22, 85 a 45. Ty až tam kecal. Ty chceš? Jo, no jo. Tak pojď sem, Pando. Hej, oni začali bullfightit. Já vymávám. Chce podkopat. Podkopejte, ne? Dobrý, jsou mrtví. Aha, mrtví. První kill. Jeden, druhý. Jsem to podkopal celý, já? No to není možné. 2 kily. Máte, necháš nám taky nějaký ten loot, nebo tam běhneš asi na to Já sebereš? mám si jenom náboj do ARka. OK. Do nebes. A moc jsme teda neměli. Tarara. Jo, medkit, já ho vezmu. Kolik máš? Kolik máš? Jo, mám, pojď. Kolik máš, Máťa? Pojď, já mám 400. A tak tomu dej. To jsou ty skříce, ty mám asi splněny. Já hodněkrát, asi 7krát, 8krát. Já jednou. Já jenom jednou. Fakt? Já nějak 8krát, nebo nějak tak. Ne, Máťo, tu sezónu jsme Máťo vyhráli aspoň 2krát. No já fakt jenom My jsme jednou. dneska dali vin. Dneska jsme nedali, ale to se nepočítají tady ty viny. Tak ale, ale v Marvelku to říká, že to je ještě těžší. Ale tak stejně mám 8 nebo 7. No jako je to těžší, ale je to moc. Je to prostě, ne. Ještě není to vin jako ven. Stejně mám okolo 8. Tak my mám fakt hrozně moc. Já jsem vlastně jdu úplně někam pryč, bez vás. Co? Jo, mám.
Červeno-černou. O čem se bavíte? Já tam mám headshot. Jo, já tam mám takovou tu ruku, to Bloody. Ta značka je Bloody. Počkej, vy se bavíte o čem? O čem se bavíte? To jenom pochopí počítačoví hráči. Ty nejseš, Máťo. Ne, podložce. To je zajímavá diskuze, viď? Jo, Pavel má dobrou, ten tam má Scar a na tom má headshot, no. No. Fando, máš malou nebo velkou? Já mám velkou. Co? Velkou. Velkou. Ty nemáš velkou, ty Mám máš velkou. Když mám větší jak ten notebook. Jasně. Tak bohužel bych nemohl přenášet, že jo, to je takový zbytečný. Ani ne. Já mám většinou ping 30 nebo 22. Hej kluci, nechávejte mi tady ty cornerů čestky. No, tady žádný nejsou. No. Já jsem 2 otevřel, nebo nevím kolik. Možná 1, nebo ne, žádnou, zatím žádnou. Čestka. Jo, trpaslíci. No, nic. Až nic, ne? Ne, já jsem zabыл trpaslíky. Kombatka. Co na mě padá? No jasně, oni jdou vždycky prodat to bohužel. Hej, to taky dobrý, to jsou jako palety, tohle. Hej, tohle to jsou jako palety. Co kámo nevěděl, to jsou jako palety. Aši, pojďte na helikoptéru. Jo, no zbytečně rámus. Tady, já mám full matra, kdo chce. Kdo chce, tady má 32. Jsme úplně v pohodě za ní. Já bych šel na ten kopec. Pojďte na kopec. On se na ně počká. No teď si nic nerašuju. Tak to střílí, vidíš? Vidíš, no jo, a prostě tam můžem prostě o to jantit. Co sorry, ale... Ten dole má min 24. Co vyhýbal. Uvedete, že zabijete někoho jiného. Tak nic se tu zeď. Dobrý, nice. Pěkně. Pěkně, hoší, pěkně. Dej ju vyžra. To je jejich teammate. To vyžeru, jo? Dobrý, mám to vyžeru. Do tyho doktora, díky. Tady bude další, myslím. No. Jo, healu se. Tahle a ty točíš? Jo, točím. Okay. Zase. Kde jsou týci? Jo, taky bych šel.
Jo, to je lepší. Pojď, nasadej. Počkej, schválně si ty boty nasednou. Nasadni. Poté. Ne, nasadni, ok. Maťo, nasadni. Já mám tabličku. Ok. Tady na Třeba. kopci týpci, tady na kopci týpci. Tady na ně. Nebo za kopcem. Za kopcem, za kopcem. Nějaký pomalý fondo. Maťo, jo, sorry. Ne, já ne. Je tam Skull Trooper, který není už tak OP. Hej, pan to si rašoval. Nevadí. Udělal jsem aspoň něco. Kam? Nic mám dělat, musím to říkat. Ne, to nejde editnout. Sorry. Dík. Ta zombie holka za tebou má minus shieldy za 100. Skull Trooper nemá vůbec ubránu. Dobrý má. Proč tančíš? Je u mě. Poslední týpek, Máťo. Kámo, musíme dát win. My umřeme, kámo, na zónu. Nachystej se. Máťo, my umřeme na zónu. Zóna. Já umřu na zónu. Jak dobrý, neumřu. Dobrý. Máťo, nemáš nějaký healy? Ne, já mám jenom miníčka. No, tak můžu dát i bez healu, bez shieldu. Taky mám jenom míčka. Tam má na kopci. Stojí, stojí. Nice. Mám minus 50, mám minus 50. Nice, nice. Počkej, já mu tam pošlu prsek. Ne, neubral jsem mu. Ať se nehýluje. Máťo, běž ho dáš. Kam on mizel? On to obešel. Jedu Máťo s dolem, jo? Nice. Mám nové level. První hra. Tak je lidi, tam sebe bylo teda squady s Matyášem a s Františkem. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, odběr a čau.